Ve sportovní hale Technické univerzity Liberec v pátek zahájili rozehrávkami na čtyřech kurtech mistrovství České republiky v badmintonu. V sobotu se odehrála čtvrtfinále a semifinále a v neděli finále. Po prvním poměrně jednoznačném setu mixového finále ve prospěch Bitmana s Bášovou 21-12 změnili jejich soupeři Michal Hubáček s Monikou Světničkou taktiku, vše začali tlačit přes síť a vypracovali si náskok 20-14. Pak se ale Alžběta Bášová dostala na servis a obhájci posledních sedmi titulů začali postupně náskok svých soupeřů stenčovat. Za stavu 20-20 pak Michal Hubáček přijal pouze do sítě a když i sedmou výměnu v řadě vyhráli Jakub s Alžbětou, mohla naplno vypuknout jejich zlatá radost, ještě umocněná povedeným obratem. Šestnáctiletá hráčka oddílu TJ Sokol Klimkovice, Tereza Švábíková, zvládla skvěle koncovku třetího setu. Nejprve odvrátila Zuzaně Pavelkové dva mečboly a sama svůj první za stavu 22-21 proměnila. Finále mužského singlu začal lépe Milan Ludík a první set precizní hrou získal 21-15. V setu druhém se ale Adamu Mendrekovi dařilo častěji prolamovat soupeřovu obranu a vypracoval si za stavu 20-17 3 setboly. Jeden Ludíkův úspěšný útok, jedna Mendreková chyba a stav byl 20-19. Za tohoto vypjatého stavu zahlásil rozhodčí chybu příjmu, protože Mendrek se při čekání na Ludíkovo podání pohnul. Ludík momentální psychické výhody využil nejlépe, jak mohl, a po výsledku 22-20 se poprvé v kariéře stal mistrem republiky. Hana Milisová s Eliškou Meixnerovou souhlasili s označením jejich finále proti Alžbětě Bášové a Michaele Fuchsové jako souboj generací a od začátku zápasu se snažili, aby v tomto souboji byly úspěšnější matadorky. První i druhý set dotáhli do koncovek, první měli dokonce setball. Rozhodující kroky ke zlatu ale vždy udělali Alžběta s Michaelou. Po výsledku 24-22 a 21-17 obhájili loňský titul z Karviné. Posledním zápasem turnaje bylo finále pánského deblu. Jaromír Janáček s Petrem Beranem vstoupili do zápasu s odhodláním vylepšit loňské stříbro a pestrou hrou do stran i zadních rohů dobře eliminovali ofenzivní zbraně Jana Loudy a Michala Hubáčka. Thank you.
Krumlovský pár vyhrál 21-18 a 21-17 a rok trvající partnerství korunoval prvním společným titulem.